Jsem tam. Enemy soldier spotted. Over. Get your med kit! Co výmluvy, no. Tak nejeď na Full HD, no. Ale ty jsi u mě. Si říkám, kde seš. Pak můžeme natočit testovací videjko. Já můžeš respawn. Get your man from here. Oh. Prdá. Dám ještě? Tady lamou mě nějaká sráň. Oh, děkuji. Jsi nevěděl, že se dá oživovat ve vodě? Your med kit.
Jak nechtěl si mou kuši, ale nemyslím mu to. Ježiš, ty vole, to je idiot. Mě zablokovali. Je. Jak mi chtěl udělat animačku, já jsem mu to vrátil. A zase se mě snažil dostat kuší a nevyšlo mu to. No, sniper, přesně ten. Tady běhá furt kuší vocas. Já bych tě zvednul, ale sám mám tady problém. Nejspíš někdo už jo, no. Jo. Půjdu. Nestíhám to. Zabil jsem dva. Hej, napiš něco tomu spasákovi. Mě by to vykoplo, když mu něco napíšu ještě pěknýho. Napiš spas, fuck.
Tak já jsem nevěděl výsledek, jo. Dám ještě jedno. Tak tačí.